Strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Převeďte jednotky. Tak, 60 mm rovná se, převedeme na centimetry, takže pozor. 1 cm rovná se 10 mm. Ono to platí i obráceně. 10 mm rovná se 1 cm. Takže 60 mm rovná se 6 cm. 4 cm rovná se, počkám, kdo mi napoví? 40 mm, pane, 20 cm rovná se kolik decimetrů, takže pozor. 10 cm rovná se 1 decimetr a obráceně 1 decimetr.

centimetrů, 6 mm a teďka pozor ještě na decimetry a milimetry. Takže 10 cm to je 1 decimetr 6 mm. Tohle bylo zajímavé. Tak ještě pro kontrolu máme to všechno správně, takže jsme si procvičili převody centimetrů, milimetrů a centimetrů a decimetrů.